Tady tenhle nápad se zrodil jednoduše, protože jezdíme na Baník už od malička. Prostě když jsme věděli, že přijedou tady a že my můžeme být tady, najednou to vzniklo. A jsme tady 10 lidí, krásný nápad, společně, ať podpoříme náš klub. Máme prostě Baník tady v srdci a jezdíme za ním kdekoliv a všude. Tak to bylo příjemný samozřejmě, tak vidím, že ta podpora divácká pro Baník je veliká a doufám, že nám vydrží.